Takže servus, já vás vítám u dalšího videa a dneska se podíváme na další poměrně závažnou událost, která obletěla airsoftovým světem. Nedávno jsem vydával video ohledně situace s airsoftem v Kanadě a v USA, jelikož se tam přijímaly nové zákony. Pokud se to video neviděli, tak se na ní určitě podívejte, budete ho mít buď v popisku nebo v kartě v rohu. No a jak víte, tak u mě na kanále vám vždycky přináším nějaké takovéhle legislativní změny, co se airsoftu týče, ať už v České republice nebo i ve světě. No a co se stalo tentokrát, ptáte se? Podle názvu už jste si určitě přečetli, že se stalo něco v Norsku. Konkrétně pak to, že ředitelství životního prostředí v Norsku nově považuje airsoftové kuličky jako plastový odpad, který nemá v přírodě co dělat, a to včetně biokuliček, které se po čase rozloží. Proto veškeré používání airsoftových kuliček i těch bio je nově norskou legislativou zcela zakázáno, protože v Norsku je právní předpis, který zakazuje nechávat odpadky v přírodě. Tento zákon vešel v platnost začátkem dubna a tím pádem jsou veškeré venkovní akce v Norsku zakázány. Na stránce jednoho norského airsoftového klubu je pak celá kompletní zpráva, ve které se tedy říká, že Svarpa sporsmal om for spulling fra soft gunkle. OK, samozřejmě jsem to pro vás přeložil, i když z té norštiny to byl docela voříšek. Nicméně ve zprávě se tedy říká, že do aktualizované verze naší tematické stránky o odhazování odpadků v přírodě jsme nově zařadili i sekci, která zahrnuje airsoftové zbraně. Ponechávání plastů, respektive airsoftových kuliček v přírodě způsobem, kterým se děje právě při airsoftových hrách, je tak právně považováno za vyhazování odpadků, což je nezákonné. To platí i v tom případě, i když jsou kuličky označeny jako bio, čili se po čase rozloží. Odůvodnění tohoto právního předpisu je takové, že kuličky, které jsou používány při airsoftových hrách, jsou vyrobené z plastu, ačkoliv jsou některé z těchto kuliček označené jako bio, čili že se po čase rozloží, tak jak to tak bývá, není to pravda, neboť podmínky v norské přírodě nesplňují podmínky potřebné k rozkladu biologicky rozložitelného plastu. Kuličky, které pak zůstanou v přírodě, můžou představovat značné riziko například pro zvířata, které můžou skonzumovat, nebo se mohou rozpadnout na mikroplasty, což může následně vést ke znečištění přírody a vodních toků. V rámci tohoto právního předpisu platí zákon odhazování odpadků, protože v Norsku je zcela zakázané odhazovat a nechávat jakékoliv odpadky v přírodě. V rámci toho odůvodnění taky tam pak ještě odstaveček, který říká, že pokud bude někdo chycen při airsoftové bitvě nebo při airsoftové hře venku a bude prokázáno, že zkrátka tam vystřílel ty kuličky nebo že to prostě neuklidil, tak tam hrozí poměrně vysoká pokuta, a pokud by se to opakovalo, tak se to samozřejmě poté bude řešit soudní cestou. Tohle je tedy oficiální znění a odůvodnění. Samo o sobě to tedy konec airsoftu nutně neznamená a airsoft to nutně nezakazuje. Ale jak to asi bude fungovat v praxi? Akce budou moct být pouze v uzavřených arénách a těch v Norsku, co jsem našel, za stolik není. Celkově se nacházejí hlavně na jihu Norska, kolem velkých měst, jako je Oslo nebo Stavanger a tak dále, takže všichni hráči budou muset dojíždět na tato místa. Co ale hráči, kteří bydlí někde ve středu nebo na severu Norska a vzdálenost na nejbližší hřiště může být i klidně několik tisíc kilometrů. Tyto hráči zkrátka mají smůlu, budou muset skončit s airsoftem za předpokladu, že se tedy kvůli koníčku nepřestěhují někam jinam. Svým způsobem to tedy konec airsoftu v Norsku je. Podle diskuzí se snaží norští hráči teď hledat skulinky v zákoně, aby mohli nadále hrát. Někdo například v diskuzi psal, že by bylo možné hrát venku i nadále za předpokladu, že by po skončení akce si všichni softiáci sezbírali to, co vystříleli, ale to je samozřejmě za mě nereálné, protože nikdy se v lese nepodaří vysbírat vše a bylo by to strašně moc časově náročný.
Norská vláda dala jasné stanovisko, že životní prostředí a čistota je pro ní důležitější než sport, jako je třeba airsoft. Další možností by bylo vyvinutí nových biokuliček, které by se dobře rozkládaly i v chladnějším podnebí, třeba právě konkrétně v té Skandinávii v Norsku. To ale samozřejmě zabere nějaký čas a do té doby se zkrátka venkovní hraní konat nebude. Airsoftové kluby v Norsku chtějí s norskou vládou zahájit nějaká jednání, kde by se pokusili osvětlit, jak to v Airsoftu funguje a Airsoft jako takový vymanit z této novely, ale není vůbec jisté, jak to dopadne. Tato jednání by měla probíhat v průběhu května a nejspíš i června. A ptáte se, co hrozí nám v České republice? No, teď přímo nám nehrozí nic, každopádně je potřeba, abychom se každý sám za sebe staral o to, aby Airsoft u nás mohl být i nadále legální. Proto dávejte si pozor na odpadky, další nepořádek, který po sobě necháváte v lese a na hřištích. Mluvil o tom i třeba Honza Profous ve svém videu. Lidi, co nechávají odpad v lese, nerozumím, prostě proč? Proč po sobě ten odpad neodnesete? Proč po sobě neodnesete ten bordel? Proč tam po vás musíme nacházet věci? Proč ten bordel neodvezete domů? Proč ho máme po vás sbírat? Doprčit, zdejte to základní pravidlo airsoftu. Mám bordel v lese, drapnu ho, odcházím s ním do Tadžikistánu a tam ho zahodím do odpadkáče. Nebo kluci z Klecan natočili fajn sketch. Dneska to byla fakt pecká akce, viď? Tam jsem jich smahnul. Jo, ale počkej, proč bych to nosil domů? Zahoď. Lidi, nebuďte dobytci, tohle z toho patří do koše, tak to nevyhazujte po cestě ze hřiště. Takže proto je za mě důležitý na sebe, řekněme, neupozorňovat tím, že budeme zbytečně dělat bordel. Osobně si myslím, že biokule sem jednoho dne přijdou a budou víceméně povinný, ale tím, že nebudeme dělat bordel, nebudeme na sebe upozorňovat, tak tuhle tu dobu oddálíme co na co nejdál, že tady nebudou žádné restrikce a omezení, ať už jenom kvůli plastu nebo kvůli těm kuličkám jako takovým, ale i dalším, jako jsme zmiňovali třeba v tom videu ohledně nového zákona v Kanadě a v USA. Takže určitě, pokud uvidíte někde v lese po akci bordel, i když to není vaše, tak to prostě ukliďte, seberte to. Naopak, pokud uvidíte někoho, že dělá bordel, klidně ho prostě okřikněte, ať si to uklidí. Celkově je to naše vizitka. Vládu, případně nějaký ministerstvo u nás, životního prostředí a tak dále, nebude zajímat, jestli ten bordel udělal tamhle Čenda nebo Franta. Prostě bordel udělali softáci a celkově softáci za to ponesou důsledky. A užívat si to, jaký ten airsoft v České republice máme, protože stačí se podívat kolem nás a Norsko už není vůbec daleko oproti třeba té Kanadě a USA. Takže važme si toho, že tady můžeme hrát v podstatě takřka kde se nám zlíbí, nemusíme mít oranžové koncovky na zbraních, nemusíme mít modrý pažbičky na zbraních a tak dále. Zatím to tady máme opravdu skvělý. Určitě mi do komentářů napište, co si myslíte o té situaci v Norsku. No a to bude pro tohle video všechno. Určitě se nezapomeňte podívat do popisku, kde budete mít odkazy na další sociální sítě. Já bych zároveň chtěl moc poděkovat všem našim členům, protože ta členská základna se neustále rozrůstá, takže za to vám moc děkujeme. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím servus.